Lovec Bram Sheffer byl napaden medvědem grizzly. A ocitl se na prahu života a smrti. Říkal jsem si, tak teď zemřu. Těžce zraněný lovec si musel sám v prudké bouři probojovat cestu z hor. Začínal jsem si myslet, že to asi nedokážu. Pomoc! Pomozte mi, prosím! Když se zdálo, že je záchrana na dosah, objevilo se nové smrtelné nebezpečí. Do rána mohl zemřít. Breme, neusínej! Prober se! Česká televize uvádí americko-britský cyklus Přežít. Ve spárech medvěda. Toto drama se odehrávalo po dva dny v horách jižní Montany v USA. Tento příběh je skutečný. Dávej pozor, kam šlapeš, ochu! Dávám, ty dávej pozor. Já jsem v pohodě, bez obav. Bram Sheffer právě odmaturoval. Jeho otec Dennis je spolu s bratrem vzal za odměnu do hor v Montáně na lov. Otec s přítelem se rozhodli, že dřív, než definitivně odjedeme a vrátíme se domů, uděláme si ještě jeden výlet. Dávej pozor na výmoly. Dávám. Mám oči na stopkách. Když se chlapci mění v muže, učí se od svých otců. Všichni otcové se na tohle období těší. Ale ani po celém týdnu se jim nepodařilo nic ulovit. Myslíš, že dokážeš vůbec něco trefit? Jo. Jenže zatím jsme neviděli ani koroptev. Jen trpělivost, chlapče. Vrcholky hor se vypínaly do výšky 3000 metrů. Byla to skutečná divočina. Žádné silnice, jen sem tam nějaké stezky. V září začíná lovecká sezóna. Pro lidi i pro medvědy. Viděli jsme mnoho medvědů. Jakmile začne lovecká sezóna, mají v revíru hody. Na podzim jsou medvědi nebezpečnější, protože se chystají k zimnímu spánku, takže schánějí jakoukoliv potravu, aby se na zimu vykrmili. Byl to poslední den dovolené. Muži vystoupali téměř k vrcholu hor, odkud chtěli sejít na hranici vzrostlého porostu. Doufali, že cestou narazí na nějaké jeleny či losy. Neměli příliš času, protože se schylovalo k silné bouřce. Měli bychom se roztáhnout. Zvýšíme tak šanci, že na něco narazíme. Bram šel na konci řady. Tak jdeme. Poslední pokus? Poslední pokus o co? Poslední pokus odprásknout jelena, platíš pivo. Bram šel svým tempem, nikdy se nenechal pohánět. Zašel za hřeben a ztratil se nám z dohledu. Bram se od ostatních oddělil, nedbal na možná nebezpečí. Měl velmi dobrou fyzičku a silnou vůli. Ničeho se nebál. Co se mi může stát? Bramova oranžová vesta měla zabránit tomu, aby ho omylem zastřelil jiný lovec. Na druhou stranu byl mnohem nápadnější pro jiné predátory. Ale Bram byl na škole fotbalovou hvězdou, byl sebevědomý a vyzývavý. Byl jsem hrozný suverén. Z ničeho jsem si nedělal starosti. Bylo mi 18 a myslel jsem si, že jsem mistr světa. Ušel jsem kus cesty a nedával jsem příliš pozor. Hledal jsem na zemi a v okolí stopy jelenů, ale jinak jsem moc nesledoval, co se kolem mě děje. Drželi jsme se jeden druhému na doslech. Ostatní byli ještě na hřebeně, ale já byl trochu stranou a níž než oni.
Sam, který se ocitl pár set metrů stranou od skupiny ostatních lovců, si najednou všiml, že les je podezřele tichý. Měl jsem takový zvláštní pocit. Bylo absolutní ticho. Ptáci ani nepípli, nikde se nic nehýbalo, ani veverka. Muselo tam být něco, čeho se všichni báli, nějaká velká šelma. Začínaly mi vstávat vlasy hrůzou na hlavě. Začal jsem křičet, ani nespomalila. Hned mě napadlo, jdu mu z cesty. Začal jsem zmatkovat. Pamatuji se, že seděl a očichával mě v rozkroku. Umíral jsem strachy. Říkal jsem si, když nic neuděláš, sežere tě. Začala se mi vracet kuráž. Praštil jsem ho do čenichu. Pak druhou rukou. Ale zakousl se mi do prstu. Zkoušel jsem nahmatat pušku, ale seděl na ní zadními tlapami. Zdvihl mě a mával se mnou jako s hadrovou panenkou. Připadal jsem si jako hadr na holi. Říkal jsem si, tak, teď zemřu. Když mi přestal clůmat nohou, povolil stisk. Myslím, že zkoumal, jestli mě zrychtoval dost na to, aby mě mohl nechat ležet jako mršinu. Dokud Brem ležel nehybně, medvěd se domníval, že už nepředstavuje hrozbu. Jakmile se znovu pohnul, medvěd znovu zaútočil. Aniž by tušili, že Brem bojuje o život, sestupovali z hřebene další dva lovci. Bruce Piasecki se synem Brycem také pátrali po jelenech a také neúspěšně. Nevadí, třeba ještě budeme mít štěstí. Při hledání nového místa uviděl Bruce něco, co ho značně znervóznilo. Uviděl jsem známky přítomnosti medvěda a medvědí stopy. Na stromě byly pořádné drápance. A stopa byla čerstvá. Začaly se mi ježit vlasy hrůzou. Když Bruce zjistil, že je v oblasti medvěd, chtěl hory co nejrychleji opustit. Museli nejkratší cestou sejít dolů a co nejrychleji překonat neznámý terén. V údolí chtěli najít cestu zpět do tábora, vzdáleného jen pár kilometrů. Běhal mi mráz po zádech, co si mi říkalo, že něco není v pořádku. Měj se na pozoru. Ani jsem pořádně nevěděl, kudy jdeme. Začínal jsem mít obavy, že jsme se ztratili. Bál jsem se, protože jsme procházeli územím, kde nás mohl kdykoliv nečekaně napadnout medvěd. Snažil jsem se dělat hluk. Vykřikoval jsem, jsem tu, medvěde, drž se stranou, my jen procházíme. Jsme tu, medvěde. Drž se stranou, my jen procházíme. Brem zatím dokázal nemožné.
Skolel Grizzlyho jediným výstřelem. Cítil jsem úlevu. Na malou chvilku jsem byl skutečně šťastný. Neuvědomoval jsem si rozsah zranění, která jsem utrpěl. Teprve potom jsem se snažil zjistit, jak vážná zranění mi medvěd způsobil a co musím udělat, abych se odtamtud dostal. Mezitím se Bremův otec a bratr vrátili do 2,5 kilometru vzdáleného tábora, dole v údolí. Brema neviděli už téměř 2 hodiny. Když jsme se vrátili do tábora, Brem tam nebyl. Však jsem se zeptal, kde je Brem? Viděl jsi ho? Ne. Slyšel jsi ho? Ne. Bylo mi jasné, že se něco stalo. Okamžitě jsem vzal svého druhého syna a vrátili jsme se do hor. Jdeme ho hledat! Věděl jsem, že se nemohl ztratit. Měl dobrý orientační smysl. Bylo mi jasné, že tohle není problém. Ale to, že se neukázal, mě zžíralo. Brem zatím vysoko v horách hodnotil rozsah svých zranění. Tělo měl napumpované adrenalinem, takže necítil, jak vážně je raněn. Všiml jsem si, že mám zraněné rameno. Krvácel jsem na hlavě, ale celý rozsah svých zranění jsem si neuvědomoval. Brem byl těžce potrhán. Medvěd mu strhl kůže z lebky a na několika místech měl hluboká kousnutí. Ale díky adrenalinu v žilách většinu nejtěžších zranění necítil. Když se poprvé po útoku medvěda postavil, zděsil se. Pravý stehenní sval měl stržený až na kost. Horní část mého pravého stehna byla roztrhaná. Viděl jsem svoje tepny. Visely ze mě cáry masa. Vrátil jsem sval na místo. Roztrhal oranžovou reflexní vestu. A omotal jí ráno. Jako škrtidlo. Příšerně to bolelo, ale pevně jsem to stáhl. Nejdřív jsem si sedl a třikrát vystřelil. Tak nás to učili v loveckém kurzu. Je to všeobecně známý signál, že potřebujete pomoc. Doufal jsem, že ho někdo uslyší a najde mě. No tak! Sakra! Pomoc! Bremův otec Denis se s druhým synem vrátil do hor, ale kvůli hřmění výstřely neslyšeli. Breme! Chlapče, slyšíš mě? Bylo pěkně hnusné počasí. Foukal vítr rychlosti asi 50 kilometrů za hodinu. Nic jsme neslyšeli. I kdyby si jen zlomil nohu nebo něco podobného. Když v bouři udeří do země blesk, jde o život.
Protože na Bremovi nouzové signály nikdo neodpovídal, naděje na záchranu se zmenšovala. Seděl jsem tam asi 10 minut a uvažoval. Ty idiote, nikdo ti nepomůže. Kolikrát jsem slyšel 3 výstřely po sobě a nikdy jsem nikoho nikam hledat nešel. Musel jsem se rozhodnout, co dál. Rozhodl jsem se, že nejlepší bude, když se zvednu a půjdu sám. Chůze s tak těžkými zraněními je téměř nemožná. Brem se musel rychle dostat z hor. Kdyby se mu to nepodařilo, podlehl by svým zraněním. Zkoušel jsem zamířit k táboru, ale abych se tam dostal, musel jsem do kopce. Ale neměl jsem dost sil, abych mohl stoupat do svahu. Zkusil jsem našponovat nohu. Když jsem držel koleno napnuté, docela to šlo. Začal jsem se z té šlamastiky belhat ven. Věděl jsem, že musím přejít stezku, tak jsem se jí pokoušel najít. Byl jsem úplně vyřízený. Křičel jsem a jednu chvíli jsem byl šílený bolestí. Bremovo rozrušení zvyšovalo hladinu adrenalinu v jeho cévním systému. Adrenalin tlumil pocit bolesti a udržoval ho při vědomí. Myslím, že jediné, co mě udrželo při vědomí, byla silná vůle a dobrá fyzická kondice. Bylo to těžké. Mnohokrát jsem byl v pokušení si sednout a odpočinout si, ale neudělal jsem to. Věděl jsem, že kdybych nepokračoval dál, asi bych se z toho nedostal a nikdo by mě nenašel. Začalo se stmívat a bouře nabrala na síle. Níž v horách Bruce a Bryce pjaseky zatím stále hledali stezku, která by je zavedla zpět do tábora. Bruce měl obavy, aby se v medvědím teritoriu potmě nestratili. Musel jsem se potýkat s řadou nesnází. Museli jsme najít stezku, protože jsem se nechtěl ztratit. Kromě toho jsem měl obavy kvůli medvědím stopám, na které jsme narazili. Věděl jsem, že medvěd bude někde poblíž. Tati, nic nevidím. Rozsviť baterku. Ne, ne. Kdybychom se ztratili, scházela by nám energie. Drž se u mě, abychom jeden druhého viděli. Na druhé straně hřbetu Bremův otec Denis pročesával svah a zoufale hledal syna. Ochladilo se na 10 stupňů a on byl někde venku. Hledali jsme ho, stříleli jsme do vzduchu a volali ho. Breme! Chlapče, slyšíš mě?
Dennis si uvědomoval, že Brem nemusí slyšet výstřely kvůli bouřce, ale také věděl, že mu vštěpoval základní zásady pro přežití. Věděl, jak vydržet v úkrytu, když nemá oheň. Věděl, že když je zima, musí chodit. Třeba stále do kolečka, ale musí chodit, dokud se nerozední. Ale Brem měl příliš potrhanou nohu. Sejít po strmém úbočí hory nedokázal. Při každém pádu riskoval, že si přetrhne obnaženou stehenní tepnu. Kdyby k tomu došlo, vykrvácel by během pár minut. Sám a ztracený si začínal uvědomovat, jak mizivá je šance, že přežije. Už jsem si začínal myslet, že to nedokážu. Ale pomoc byla blíž, než Brem tušil. O něco níž Bruce a Bryce Piaseky konečně narazili na stezku, která je měla dovést do tábora. Tati, podívej, tamhle! V duchu jsem si říkal, doufám, že je to stezka Rock Creek Trail. Chvála Bohu byla. Jo, je to naše stezka. Jsme unavení a promáčení. Dáme si krátkou přestávku. Ale Bruce byl stále nervózní. Pořád jsem musel myslet na ty medvědí stopy, na které jsme narazili. Bruceovi obavy zvyšovalo vědomí, že se synem používali staré předovky. Byla to zbraň pro zábavu, velmi primitivní, jen o málo lepší než luk a šípy. Prakticky jsme měli každý jen jeden výstřel. A když prach zblhl, byla zbraň nepoužitelná. Uvažoval jsem, my jsme promáčení, zbraně jsou mokré, kdo ví, jestli vůbec vystřelí. Zkusíme, jestli to funguje. Uslyšel jsem výstřel, který nebyl daleko. Radostí jsem skoro vyskočil z kůže. Úplně jsem se rozklepal. To bude asi Dave. Myslel jsem, že je to náš přítel Dave, protože jsme měli asi hodinu zpoždění na večeři. Dave! Dave! Over here! Tady jsme! Dave! Tady dole, Dave! Dave! V porivech větru jsem zaslechl hlas. Slyšel jsi to? Ano. Bylo to zoufalé volání. Došlo mi, že to nebude Dave. Kdyby nás šel Dave hledat, věděl by, kam má jít. Nevolal by nás. Dave! Dave! Tady jsme! Když Brem zjistil, že se blíží pomoc, začal se uklidňovat. Ale na odpočinek bylo příliš brzy. Přicházelo další nebezpečí. Už jsem to nezvládal. Moje tělo začínalo vypovídat službu. Začal jsem se třást a blouznit. Brem upadal do šoku. Kdyby teď ztratil vědomí, Bruce a Bryce by ho nemuseli včas najít. Křičel na nás. Bylo to zoufalé volání, ale nerozuměl jsem, co říká. Bryce, si posveď tam do těch stromů. Ať Dave vidí, kde jsme. Dave! Neviděl jsem žádné jeho světlo, nepřestával jsem volat. Dave! Jsme tady dole! Na Rock Creek Trail! Jdi po cestě! Vítr bral slova od úst. Najednou jsem zaslechl, pomoc, pomozte mi. Pomoc! Napadl mě medvěd! Vítr se otočil a najednou jsem slyšel docela dobře. Moje obavy z medvěda se naplnily. Pro boha, nějaký raněný. Musíme mu pomoct. Zůstaň za mnou. Kdyby se něco přiblížilo, střílej. Jasné? Připraven?
Bruce a Bryce se vydali směrem, odkud ze tmy přicházelo volání. Ale Bruce váhal. Měl obavy, že by mohl syna zavést přímo medvědovi do spáru. Kde jste? Kde jste? Když jsem se dostal blíž, začal mi přeskakovat hlas, protože jsem se bál. Ječel jsem, kde jste? Kdo jste? Měl jsem obavy, protože jsem věděl, že tam někde se pohybuje medvěd. A ten chlap křičel, že byl napaden. Posvítil jsem tam a mezi stromy jsem něco zahlédl. Červený odraz. Když jsem uviděl odraz, napadlo mě, že medvědům svítí v noci oči červeně. Řekl jsem Bryceovi, napadl ho medvěd, pohni, musíme nahoru. Pomoc, pomozte mi, prosím. Pro boha. Pomozte mi, prosím. Měl jsem nervy na pochodu. Nabitou puškou jsem mu mířil pod nohy. Prosím, pomozte mi! Klepal se jako osika a pářilo se z něj. Nehýbejte se! Zůstaňte na místě! Jdu pro vás! Kde je medvěd? Zastřelil jsem ho! Byl jsem zmatený. Neměl jsem tušení, co mám se zraněným dělat. Když mě viděl, tak strašně zbledl, ale nepodléhal panice. I když na mě musel být hrozný pohled. Na první pohled vypadal hrozně. Říkal jsem si, že ho musím dát do pořádku. Jak se jmenuješ, chlapče? Brem. Dobře, Breme. Dostaneme tě odtud. Dostaneme tě zpět do tábora. Rozumíš? Bože, říkal jsem si, Bruce, nezmatkuj, musíš tomu klukovi pomoci. Nikdo jiný tu není, nikdo mu nepomůže, je to na tobě. Bál jsem se, aby se mi podařilo ho dostat do bezpečí. Tak, připraven? Dobře, jdeme na to. Bryceovi bylo teprve 19. Já byl celkem ve formě. Dělal jsem malíře pokojů. Neustále jsem lezl po žebříku nahoru a dolů a nosil spoustu vybavení. To vyžaduje sílu. Říkal jsem si, zvládneš to. Seber se, Bruce, dokážeš to. Netušil jsem, jak to bude obtížné. Asi 2 kilometry odtud, na druhé straně hřebenu, pátral Bremův otec po ztraceném synovi. Jeho obavy s každou uběhlou minutou narůstaly. Bál jsem se, že uklouzl a zlomil si nohu, poranil si ruku. Stát se mohlo cokoliv. Když máte strach, tak se vám honí hlavou všechno možné. Breme! Kde jsi? Pojď, zkusíme to tady nahoře. Dennis to nechtěl vzdát, ale ostatní věděli, že najít Brema v noci a vzuřící bouři je mizivá. Na druhé straně hřebenu se Bruce snažil Brema odnést, ale docházely mu síly. Říkal jsem si, Ježíši, to je dřina. Byla to největší námaha v mém životě. Nevěděl jsem, jestli budu schopen pokračovat, ale říkal jsem si, Bruce, ať si dělal cokoliv, nikdy si to nevzdal. Musíš toho kluka dostat do bezpečí. Bruce cítil, že Brem se třese stále víc. Byl v těžkém šoku a teplota jeho těla klesala. Svlékl jsem si prší plášť a zabalil ho do něj, abych udržel jeho tělesnou teplotu. Dej mi ruku sem.
Po každé, když zastavíme, tak tě postavím a obejmu tě, abych tě zahřál. Připraven? Tak jdeme na to. Ale vytrvalá bouře a kluský terén si vybírali svou daň. Za pár minut musel Bruns Brema znovu složit na zem. Už šel jsem sotva 50 metrů a už jsem těžko popadal dech. Říkal jsem si, nesmíš to vzdát, Bruce, nesmíš to vzdát. Byl jsem vyčerpaný, unavený, zadýchaný a úplně propocený. Byl jsem na dně. Ale Bruce věděl, že musí dostat Brema z hor co nejdřív. Když se mu to nepodaří, Brem zemře. V duchu jsem se modlil, Bože, dej mi sílu. Potom jsem vystřelil poslední tři náboje z revolveru, abych přivolal pomoc. Když jsem slyšel první výstřel, říkal jsem si, který blázen střílí v tomhle počasí jeleny. Čirou náhodou ve stejných horách lovil i Andy Wolf. Když jsem uslyšel druhý výstřel, zpozornil jsem. A když jsem uslyšel třetí, věděl jsem, že se něco stalo. Možná, že někdo zabloudil. Myslel jsem, že ho jen najdeme a ukážeme mu cestu. Andy věděl, že poblíž je ještě jeden tábor a lidé, kteří by mu mohli v pátrání pomoct. Věděl jsem, že do hor a navíc v takové bouři není radno chodit sám. Andy Wolf se spolu s dalšími lovci vydal směrem, odkud zazněla trojice výstřelů. Tak jsme se vydali uprostřed noci do vysokých hor. Foukal takový vichr, že když jsme si chtěli něco říci, museli jsme křičet. Bruce netušil, zda jeho nouzový signál někdo slyšel. Proto se dál pokoušel Brema snést dolů. Ale šlo to těžko. Ušel jen pár kroků a musel Brema znovu postavit na zem. Říkal jsem si, Bože, pomož mi. Potřebuji být silný jako tento mladík. Potřebuji sílu, kterou jsem měl v jeho věku. Vrať mi sílu, aspoň než ho dostanu do bezpečí. Přehodil jsem si ho znovu přes ramena a ať se propadnu, když jsem vyrazil, žádnou bolest jsem necítil. Cítil jsem se silný. Šel jsem stále dál a dál a pro sebe si říkal, děkuji, děkuji, děkuji. Byli něco přes kilometr od Bruceova tábora. Přestože v sobě Bruce našel novou sílu a odhodlání, Bremův stav se začal rychle zhoršovat. Měl jsem pocit, že nesu mrtvolu. Několikrát jsem musel zastavit a sundat ho na zem, abych ho udržel při vědomí. Breme, prober se! Breme, Breme, neusínej! No tak, chlapče! Brem byl chvíli při sobě, chvíli v bezvědomí. Chvíli vnímal, chvíli vůbec. Křičel jsem na něj, neopovaž se to vzdát, ani to neskoušej. Najednou začal Bryce křičet, tati, tati! Breme, dokázal si to. Budeš v pořádku. Někdo nás našel. Byli jsme na cestě asi 3/4 hodiny, když jsme uslyšeli volání. Volání o pomoc. Hej! Tady nahoře! Pomoc! What happened?
Nikdy na ten pohled nezapomenu. Bylo to jako výjev z jiného světa. Pane Bože, myslel jsem si, že se mi to zdá. Je hodně potrhaný. Potřebuju pomoc. Já jsem doktor. Vy jste doktor, chvála Bohu. Andy Wolf byl naštěstí lékař se speciálním školením z oboru traumatologie. Rychle rozpoznal, v jakém špatném stavu Brem je. Byl v šoku. A šok dokáže člověka zabít. Zůstaň, Breme. Prober se. Doktor se ti podívá na nohu. Vydrž chvilku. Vezmeme tě domů. Teď nesmíš usnout. Když jsem mu hmatem ohledával stehno, úplně jsem se vyděsil. V ruce jsem držel jeho bušící stehenní tepnu. Okamžitě mě napadlo, ten kluk přijde o nohu. A zřejmě i o život. Budu rád, když se mi ho podaří udržet naživo. Slyšíš mě? Mluv se mnou. Budeš v pořádku, budeš v pořádku. Andy mi prohlédl nohu, podíval se na mě a řekl, budeš v pořádku. A já přesně tohle říkají ve filmech Před smrtí hrdiny. Breme, seber se. Už jsme skoro doma. I kdyby ten kluk nezemřel následkem ztráty krve, mohl zemřít na následky šoku. Kdyby se mu přetrhla tepna, neměl bych jí čím uzavřít a zemřel by na tepené krvácení. Když jsme mu chtěli zachránit život, museli jsme ho dostat z hor co nejdřív. Tábor byl vzdálený jen asi kilometr a půl od místa, kde Brema napadl medvěd. Přesto trvalo téměř 4 hodiny, než ho tam donesli. Chlapi, běžte se hrát pomoc! 2 muži okamžitě odběhli schánět další pomoc. Nejbližší stanice strážců parku byla necelých 8 kilometrů daleko, ale když se tam dostali a pokoušeli se zavolat záchranný vrtulník, řekli jim, že nemůže vzlétnout kvůli počasí. Brem měl k záchraně ještě daleko. Pocitoval jsem ohromnou úlevu, že se nám ho podařilo dostat do tábora. Doufal jsem, že jsme mu snad zachránili život. Ale věděl jsem, že o něho budeme muset ještě nějakou dobu pečovat. Hladina adrenalinu opadla, takže jsem začínal cítit bolest. Říkal jsem si, že to asi nepřežiju. Brem musel strašně trpět. Viděl jsem mu to ve tváři. Ale byl to tvrdý hoch. Nestěžoval by si ani, kdyby mu medvěd sežral obě ruce. Nacpal jsem ho antibiotiky, abych zabránil infekci. Doktor věděl, že i když Brem přežije noc, jeho zranění jsou tak vážná, že může dostat gangrénu. Mohl by přijít o nohu a když nedostane včas další pomoc, i o život. Máte nějaké suché šaty? Bez ohledu na vážnost svých zranění myslel Brem na svou rodinu. Dělal jsem si starosti o otce a bratra. Neměli tušení, kde jsem a zda jsem naživu. Věděl jsem, že mě určitě hledají a že se o mě bojí. Když se nám ho podařilo stabilizovat, tak na mě všechno dolehlo. Rozplakal jsem se. Kvůli Bremovu zranění. Kvůli jeho otci, který nevěděl, kde má syna. Musel být šílený strachy. Já bych byl, kdyby se mi to stalo. Nahoře v horách se zatím naplňovaly nejhorší předtuchy Denise Šefra. Hlavou se mi honilo, jak se budu moci bez něho vrátit domů. Ty obavy mi svíraly žaludek. Měl jsem pocit naprosté, naprosté prázdnoty. Noční pátrání v záludném horském terénu v zuřící bouři bylo příliš nebezpečné. Denisovi přátelé rozhodli, že bude bezpečnější počkat do rána. Denis, nemůžeme v tom pokračovat. Kašlu na počasí. Nevrátím se. Někde tady je můj syn. Denisi, prosím, je mi to líto.
Byl jsem odhodlaný zůstat venku a hledat dál. Ale hory neodpouštějí chybná rozhodnutí. Zabijí vás. Dal jsem jim za pravdu. Museli jsme se vrátit do tábora. Andy mu se zatím dařilo držet Brema naživu, ale hrozilo další nebezpečí, které ohrožovalo Brému v život. Plynatá sněď. Plynatá sněď je otrava toxiny produkovanými bakteriemi, které infikují měkkou tkáň. Šíří se a poškozuje svaly, podkoží i cévní řečiště. Plynatá sněď se šíří rychlostí až 15 cm za hodinu. Kdyby bakterie napadly stehní tepnu, mohla by prasknout. Brem byl ve vážném ohrožení života. Do rána mohl zemřít. Ležel jsem tam a uvažoval, jestli přijdu o nohu. Uvažoval jsem, zda to vůbec přežiju. Věděl jsem, že jsem na tom špatně. Doktor Andy Wolf podal Bremovi antibiotika a analgetika, ale bez silnějších léků mohl Brem během pár hodin zemřít. Plynatá sněď se rychle šířila k jeho stehenní tepně. Kdyby ji infikovala, praskla by. Bylo to vážné. Byl ve stejném nebezpečí, jako když ho napadl medvěd. O 5 kilometrů dál neměl Bremův otec tušení, co se stalo s jeho synem. Strávil bezesnou noc čekáním, zda se bouře utiší. Nedovolili mi opustit tábor. Bylo to zřejmě největší utrpení, jakým jsem kdy prošel. Sedět v táboře a být bezmocný. Jako každého rodiče mě přivádělo k šílenství, když jsem nevěděl, co je se synem. A navíc v takovém počasí. To se nedá popsat. Byl jsem vzhůru celou noc. Měl jsem pocit, že mi pukne srdce. Nejhorší je bezmocnost a pochyby. Nakonec jsem si sedl a polikal slzy. Andy a Bruce měli za sebou také náročnou noc. Doufali, že Brem vydrží do rána. Bruce se snažil, aby Brem neusnul. Andy říkal, že ho musíme udržet bdělého, že nám nesmí usnout, protože by mohl upadnout do komatu. Mluv se mnou, Breme. Jak se cítíš? Nevěděl jsem, jak dlouho ještě Brem vydrží, ale bylo mi jasné, že s péčí na tak nízké úrovni nemůže přežít. Andy věděl, že když se Brem nedostane rychle do nemocnice, podlehne rychle postupující sněti. Cítil jsem se naprosto bezmocný. Modlil jsem se, aby se už konečně rozbřesklo a přiletěl vrtulník. Byli jsme vzhůru celou noc. Střídali jsme se při ošetřování jeho zranění, výměně obvazů a čekání na pomoc. Ale pomoc byla ještě daleko. A Bremův čas se krátil. Andy a Bruce neměli tušení, jak dlouho ještě vydrží. Breme, nespí. Na úsvitu jsme zaslechli typický hluk přilétajícího vrtulníku. Breme, slyšíš to? Slyšíš to? Když jsem slyšel vrtulník, ohromně se mi ulevilo. Rachot rotoru mi zněl jako rajská hudba.
Oddechl jsem si, to mi věřte. Byl jsem šťastný, protože jsem věřil, že teď už bude v pořádku. Když byl Brem na cestě do nemocnice, poslal Bruce svého muže, aby našli Bremova otce. Dennis obnovil pátrání s prvním rozbřeskem. Měli jsme v plánu pokračovat přesně tam, kde jsme včera skončili. A pokračovat směrem dolů po svahu. Kdyby ho někdo našel, měl třikrát vystřelit. A potom ještě po čtvrté. To, kdyby ho našel živého. Zajásal jsem. Slzy mi stékaly po tváři. Letěli jsme dolů z kopce šťastní, že je živý. 18 dní bojovali lékaři Billingovy nemocnice o Bremův život. Nakonec se jim podařilo zázrakem zachránit i jeho nohu. Byl jsem šťastný, když jsem se probral a noha byla na místě. Jsem nesmírně vděčný všem zachráncům. Bruceovi a jeho synovi, doktoru Wolfovi. Ti lidé prokázali obrovskou statečnost, když se o mého syna starali. Nejsem žádný hrdina. Udělal jsem jen, co bylo mou povinností. Věděl jsem, že dělám správnou věc. A dodnes mi na něm záleží víc, než si myslí. Opravdu. Když jsem opouštěl nemocnici, říkali mi, že už asi nikdy nebudu jezdit na koni nebo dělat to či ono. Miluji jízdu na koni. Myslím, že mi netrvalo ani 2 měsíce a znovu jsem byl v sedle. Dokázal jsem to jen proto, že jsem to moc chtěl. Navzdory těžkým zraněním nezůstaly Bremovi žádné trvalé následky. Dnes už má syna a nemůže se dočkat, až jej vezme do hor na lov. Vyrobila Česká televize 2011.